fajn, čekuj, teď ti vystřinu pár hustých figlů, přímo tamhle. Ostrý, kámo. Na, natoč mi to, frajo, jasný? OK, OK, vydrž. Tak jo. Seš tady, hošo, ne? Jo, puso, už to jede. Wow, to bylo sakra krutý, vole. To jsi ještě nežral, tohle. Wow, no tak to bylo totálně nářezový, brácho. No si krávo. Zákaz skejtování ve jménu zákona. Piliš si, Poldo. Hej, zatýkám tě. Co to, vrať mi tu pistoli, vrať. Potřebuju posily. Střelba, trefili mě. Stát, pohoď zbraň. Skejtování není zločin. Ale vražda, ta je. Bacha, má granát. Ježiši Kriste, cisterna, utíkejte všichni pryč! Ty jesle vyletí do povětří! Sem nikdo nesmí, madam. Prosím, ustupte, my to tady... Ty vole, další granát! Jak jste právě viděli, pan Rodriguez úmyslně zavraždil přes 20 lidí. A všechno je to na videu. Protože já jsem tam svého klienta ani jednou nezahlédl. No, Gav promluvil. Kdo jsem, abych to soudil? Ne, nech ho jít. Ztratili jsme už příliš.